Fotbal je vášeň. Jejich i moje. Tehdy i dnes. Klukovský sen. O stadionech praskajících ve švech. O davu skandujícím moje jméno. O ligových trávnících a klubech zvučných jmen. O rozvlněných sítích. Žít velké sny ale znamená být připraven položit velké oběti. Snažím se, aby ty jejich byly co nejmenší. S tím mi pomáhá Redpoint Clinic a magistra Alice Hamáčková. Se včasnou prevencí, přípravou na zátěž, s tréninkem bez přetížení, kariérou bez zranění, se zdravím i cestou na vrchol. Kvalitní trénink a precizní fyzioterapie je tajemstvím i jejich budoucnosti.